Oni chodí jinak, než chodí normální lidi, dávají ruce jinam, než dávají normální lidi. Myslím si, že to jsou jako jiný lidi, než jsme my normální lidi. Jsou to zvláštní lidi. Jste vůbec lidi? Netrvalo to moc dlouho, trvalo to jako jeden telefonát, když zavolali. Oni by mě zajímalo, kdyby mě sehnali číslo. To je taková jako jedna věc, že nemám jako veřejné číslo. Ale trvalo to jako chvilku, já jsem se nějak nerozmýšlel. Jsme byli domluvený nějak, že do budoucna, že bych to, jak se to peklo, si prožiju teď nebo později, takže je to jedno. Prostě jsem musel někomu v minulém životě někomu strašně ublížit, že jsem na to kejdu. To se furt říká, jako, že jsem tancoval a tohle, to je něco úplně jiného. A to vždycky přirovnávám, že když vemete třeba Rosickýho a vemete do reprezentace na lední hokej, tak to taky umí. Ano, je to sportovec, ale hokej neumí, takže tady ty tance jsou taky úplně jiný a je to všecko prostě jinak. Já co nenávidím teda u ní, jako taková věta, dáme si to ještě jednou. To je takový jako, když byste byl po nějaký náročný operaci, teda doktor vám řekl, můžu vám uříznout ještě tu druhou nohu. Říkám, leta je zdravá, nevadí, já bych tak rád řezal, takže takhle to nějak jako je. Zajímavá věta je vždycky na všechno, co ukážu Geňovi, to je divný, to je prostě blbý, to je prostě divný. Protože je to divný, je to opravdu divný, lidi mají jako, to má vycházet nějak z chůze. Já myslím, že úplně na pohodu, úplně na pohodu. Tak víte co, my to doháníme tak, ono to totiž se nám to strašně jako, všechno jako zcuklo, že všichni, co dělali například tyhle ty rozhovory, tak už je mají za sebou, když to my to musíme dělat mimo trénink, takže jestli dovolíte, já se to budu rozcvičovat. Já si myslím, že s Geňou to moc jako úplně nejde, že tady jako vyloženě jedu to na pohodu a pojďme a hecuju ho a motivuju ho. Prostě, když se mu chce, jak se mu chce, a když se mu nechce, no tak se mu prostě nechce. No. Ano, takže znáte její pohled a pojďme se teď koncipovat na to z mého pohledu. No to je otázka na tebe. To není otázka vůbec na mě, protože my máme zatím jenom jako dva tance. Máme Čaču, Valčík a nějak nahozený jive. Ale spíš to jako, co tobě se, jsem se tě nezeptal nikdy, co tobě se tancuje jako nejlíp? S tebou Čače určitě. A se mnou, ale jako všeobecně. Mám ráda Čaču. Čaču? Mm. Takže já budu její první pedagogický neúspěch v Čače. Čardáš. Čača. Čardáš. Čača. Čača je nuda, je to oboje od čo, když tam to je od chardáš. Ale, ale Čardáš, já vím, ale Čardáš ne. Čardáš, to je hezký přeci. Čača, viděl jsi někdy, že by někdo šel a řekl, pojď si dát Čaču, tam si Čardáš, ne? Dobře. Když jsem to řekl Sukošovi, tak ten si myslel, že střídám partnerku Kopty a že já budu tancovat s Koptou. A jinak jako byli nějak tak jako, ani nevím, různě mi píšou, jako, že mi držej palce, akorát nevím, kdo to je, protože jsem si všechny vymazal. No tak my máme spoustu příznivců ode mě z taneční školy z Chomutova, takže já věřím, že nám bude fandit celé moje město. Super, škoda, že jsi z New Yorku, jsme to mohli vyhrát. Že z Chomutova, kolik vás tam tak je? Je tam hodně, jo? Je tam hodně. Samozřejmě, že latina a standard je úplně něco jiného, takže začínáme, co se týče techniky, tak začínáme od začátku, ale samozřejmě tam využíváme těch show, který si Richard prošel celoživotně, takže když řeknu poza, tak je to poza. Když řeknu pojďme nějakou zvedačku a on tak pojďme sem a jedem nahoru. Takže je to docela zajímavý. Ano, ano, já jsem v podstatě takový tvoje štafle. Jako bolí to, jako, nebo bolí to, jako bolí to, taková příjemná bolest je to. Taková příjemná bolest. Já se teda přiznám, že jsem obula podpatky vzhledem k výšce Richarda a mě teda bolí bříška chodidel, to jako trpím, to jsem říkala, že si teď musím sehnat nějakou reflexní terapii, aby mi tam pořádně promačkali ty body, takže s tím zatím mám jediný problém já. Já mám s botama celkem pohodu, já nemám problém, jest mě bolej uši, protože na mě furt zve, takže já mám plachťáky, jak sestka. Já určitě na Čaču. Já nevím, já bych to spíš otočil. Jako na kterou písničku se nejvíc těším? Tak řekni. Se těším na hymnu, protože při ní se jenom stojí.